Takže dobrý den, naši verní pejskové, vítám vás do další epizody této epické arenky s tímto shitdeckem a my se vydáme rovnou do hry a doufáme, že to tuto epizodou ještě nebude končit. Dlouho jsem vás opět neviděl, protože tady tento život, který teďka vedu, není zrovna takový, který jsem vedl kdysi, takže netravím tolik času u PC. Jinak, jak jste si asi mohli všimnout, tak už to nelaguje vůbec, protože jsem se tady jaksi dotáhl komp. Nevím, jestli se mi to vám chce ukazovat, asi spíš ne, že pak by se mi třeba posunula ta kamera, kdo ví. Takže naším prvním oponentem bude mocný Varior a máme možná si ten Perdition, jo, i ten Perdition Blade si nechám a tyto dvě karty vyhodíme, protože v early game nejsou nic moc. Doufám, že vám nevadí ten stín od Mikraku, který tady mám, ale nepovedlo se mi jaksi dát světlo, aby ho měl zprava, aby to vypadalo nějak slušně. Máme tady i Worgena. Takže první kolo asi Worgen zombie, čau. No a zase, aby jsme nestratili momentum, jak se říká. Nestratili to tempo. A backstep se taky hodí, no. Jako myslím si, že tohle bude asi nejlepší start, kterého s tímto deckem můžeme dosáhnout. Jinak určitě mi napište, jak se máte. Krásně nám poslední době se zvedly views a i lajky, takže za to jsem moc a moc rád a doufám, že budete šířit naše slovo, jako se šíří slovo Ježíšovo. Dobře, takovou srčku už jsem dlouho neřekl. Ale to každopádně nevadí, začalo mi to být docela vedro, protože dneska je slunko jak prase, takže jsem si trošku ještě pootevřel komunistické okno, které tady máme. A náš oponent se asi rozhodl nehrát, takže tady trošku rozbiju okna. A takže tady máme mistra AFK a vzhledem k tomu, že mi přišel Harvest Golem, tak tam radši hodím jenom zombie, čau. Jop. Logický play. A vzhledem k tomu, že ten turn ukončil ještě normálně, tak se bojím, že to bude dělat každé kolo. No, třeba ne. Třeba to není takový doge. Jinak další kolo máme dost silné, tyjo. Přišla nám dost dobrá early game ruka. Doufujeme, že si to potom vykompenzujeme těma pětkama, co tam máme, co tam je Spectral Knight. Abomination by se docela mohla hodit. On hodí pouze armor up a doufujeme, že zmačná je end turn, jinak... Dobré. A já tam hážu teda... Coin... Worgen? No já bych zase chtěl ten Perdition's Blade potom nakombit s něčím. No, ale tohle nám... Worgen není tak dobrý, radši Harvest. Proti Variorovi a jeho Fiery Warrex, jo. Takže si myslím, že Harvest Golem je v tuto chvíli lepší play než Raging Worgen. Kterého si teoreticky můžeme buffnout Perdition's Bladem, wow, to je docela dobré kombo. No a máme tady onoho Raging Worgena, kterého zabijeme kombinací... kterého zabijeme Perdition's Bladem? To asi má smysl. Já si myslím, no zase je dobré ušetřit ten backstep, že jo. No nebo do něho prostě jenom píchnu, jo, já do něho píchnu. Obětuju zombičava, protože ho za nic nehealnu. A bude to krásný trade a můžeme damageovat. To si myslím, že byl správný play. Potom, co jsem se teda znova díval na tu první část této arenky, tak ani ten draw, ani ty playe nebyly moc dobré, protože se prostě projevilo to, že nemám tolik času hrát a máme tady Death's Bite, což nám ani nevadí asi. S tím, že toho Worgena můžu asi... Jako já tam asi hodím Raging? A nebo Defiance na prázdno? Dva dvojka? No a Raging Worgen je super na ten Death's Bite. S tím, že mi to zabije ještě tyhle dva, takže to tam radši házet nebudu. No a do našeho píchnu. A hodím si... No to si myslím, že je dobré. A každopádně nemá smysl nechávat ve steltu, když mi to stejně zabije tím Willwindem, že mi dá do ksichtu za 4 a dobije ty 2 miliony. Ale s tím jsem bohužel neměl co udělat. Ale máme s čím nakombit Defy, s Ringleader, máme s Raging Worgenem. A samozřejmě s Backstabem. A i s Perdition's Bladem. Wow. Tak to je jasný trade takto, protože to udělal podle mě úplně nesmysl. A s tím, že tam hodím toho Worgena a Defiance. Nebo jenom Abomination.
I když to je zase krásný, to já to tam hodím takhle. A s tím, že dagger si asi budeme spíš šetřit. Vidíme, co na nás vykombí, jako co on by měl udělat, je zabít Vorgna, že jo. S tím, že zabije i toho vykombeného Defiase, což mi ani nevadí, protože dost pravděpodobně, no dost pravděpodobně nepřežije, protože tam má plno blbostí, které může dávat jeden damage, že jo. No, vypadá, že nemá. Takže co já můžu udělat je... backstep. Tím dám za dva tím pádem. Jo, takže backstep, pích a Perdition's Blade. A... už mi na nic nezbyde, ale... ale přežije mi Defiance, že? Oh, backstep nejdřív, blbečko. A pích. A Perdition's Blade. Tak. A dagger teda dávat nebudu, to by byl docela YOLO Swaggins. A Kodo? Dobrý Kodo. A já si myslím, že budu muset hodit ten sprint. Takhle... prosím, zachraň mě, sprinte. Samozřejmě nic zahrad už nemůžeme, takže to můžeme rovnou endnout. No a přišly nám dost dobré karty? No, docela jo. Máme dva silenci. Nevypadá to tak špatně. Vypadá to zatím jako velice vyrovnaná hra s tím, že... shit. Takže Stormwind Knight. Stormwind Knight a... Elven Archer plus Pích. A... Jungle Panther. Samozřejmě, opět se mi bude líbit, pokud mi budete psát připomínky k mojim playům, co jsem udělal špatně, co jsem mohl udělat líp, protože chyba mi se člověk učí a trošku se nepočítal s tím, že už mám jenom 11 HPček. No, je tam Abomination, která mě asi ani moc nespasí. Shit. A on má asi i nějaký charge ještě. Dead. OK, takže napište mi, čím jsem tuto hru posral a my se přesuneme do další. A zase zpět u naší dnešní druhé, doufejme, že ne, poslední hry proti Duridovi. Kurva, to nám nemohlo přijít ten coin, když nám přišel Defiance, ale stejně si ho asi nechám, protože... nevím, proč jsem si ho nechal. No je to 2-2 za 2, no, meh. Když už nic, tak aspoň... no bych si to mohl nechat na kombo, to je blbost. Takže zničíme jako kohokoliv Mirona, co má 3 HPčka, kdyby si náhodou něco vykoinoval. Nějakého dogeho a... OK, tak... tohle vypadá zatím jako docela nadějná hra. První turn, Wisp a Golchire Footman, to je next level meta toto. Dobře. OK. No ty vole. Zatím samé OP karty. Nevím, jestli je to troll deck, anebo prostě jenom nějaký noob. Což je dost možné, když hraju jako noob a mám jednu výhru. A dvě loses. Haunted Creeper, první dobrá karta, kterou vyhodil. Master of Disguise měl ale combo, že dával stealth. Mě ho změnili? Pamatuju, že... nebo to je jiná karta? Nějaká karta, která měla kombo, že dávala stealth minionovi. Ale nevím. Prosím, prosím, hoď tam Entern. Plus. Dobře, takže co uděláme je... no. To je docela slušná.
Když to byl trošku overkill, ale tak nevadí. My musíme nějak dobře zabít toho zombie Chava. Nejlépe teďka, že by tam vyhodil něco, co by bylo, byl favorable trade pro nás, protože bych ho vyhiloval jenom za dva a už jsem tím zabil 2 miliony a zabil bych ještě, nebo pomohl zabít třetího. Takže the dream je, že tam hodí nějakou 3-2. Což nevím, jestli se stane zrovna, ale man can dream. No a vyšlo nám to docela slušně, protože to udělám tak a tak a tak a Ezra Drake. Takže Ezra Drake první. Abomination, not bad. Takže opět slight overkill, ale to mi vůbec nevadí, protože máme teďka brutální board control a jestli tuhle hru prohráme, tak jsem pes. Protože to nevím, co bych musel posrat. Škoda, že ten Defias, že jsme neměli coin, no, protože coin Defias to už je samo o sobě takový silný turn one play. Skoro tak dobré jako Frost, Golchar, Footman a Wisp. Shattered jsem na prázdno. Dobře, takže já tam asi hodím Sludge Belchera. No, logické by bylo hitnout Ezra Drakea jednou, ale jak, whatever. Ale Assassin's Blade. Já myslím, že můžem. Ještě tam máme Spiteful Smitha. A je to dobrý trade. S tím, že se teda zase musím pomalu začít dávat pacha na HPčka, protože jak víme, tak kombo, stromy a... Jak se to jmenuje, sakra, ten spell? Prostě víte, co myslím za kombo, tak trava. Myslím, že 15 damage nebo 14, takže v 9. kole, takže na to si musíme dát bacha. Takže tam asi vyhodím toho Sludge Belchera z Defia sem příští kolo, to je docela slušné. Swipe, to je úplně v pohodě, proti swipeu jsem chráněný už teďka. S tím, že to asi vytraduju jednoduše. Byl hodně špatný play našeho oponenta, takže jsem rád, že jsem po dlouhé době narazil na nějakou lamu a jako mohl jsem tam udělat toho Spiteful Smitha, teoreticky. A možná jsem mohl i hitnout, to měl 16 HP a já mám 7, 11, 14 bych měl. No, ne, whatever. Myslím si, že tuhle hru jsme vyhráli docela jednoduše a docela jistě už, ale radši nebudu předbíhat. Mám lethal? Owl... Asi ne. Kdyby hitnul, tak možná. Takže já tam hodím toho vysněného Spiteful Smitha. Bych si opak mohl damagenout. A je to 2... Nebo Silent Zarok si to fuck it. Jo. Tak a myslím si, že toto jsme docela ovládli, že nám přišly dobré karty a kdyby nám takové karty chodily častěji, tak můžeme porazit i víc lepší hráče, než byl tady tento Durit Poulas. Takže zdravíme Poulase a... I bring life and bleh. Ale myslím, že jsme s nimi vyhráli. 8, jo, úplně v pohodě. Well played. A extrazu si dronout, not bad, jako, not bad. I když to je hodně specifická karta, hodí se jenom do nějakých deků. To... No ne, musíš nejdřív taunt zautočit, víš? A ten je ti úplně na hovno zautočit, protože ani nezabiješ toho posraného Sludge Belchera. Takže sorry, bro. OK, tak zabiješ Sludge Belchera. Je to lethal? Je to lethal. Tak v pohodě. Takže... Já vám asi děkuju za zhlédnutí. Nebo dáváme ještě jednu hru. Asi na... Bohužel nemám tolik času ani na rendera na všechno. Respektive na render jo, ale na edit. Takže toto bude taková kratší epizoda, pouze 2 viny. S tím, že určitě se uvidíme v další a kdybych tam třeba náhodou prohrál, tak si tam rovnou už uděláme novou arénku. Takže děkuji za zhlédnutí, sdílejte se svojí babičkou, like, comment, subscribe, opět jsem to trošku prostřídal a čus.